Tam bych nešel. Když oni skočili. Tak. Bomboly s hlavou. Tomáš, tam skočila bez bomby. Pavle, kde je takhle? Vy si zkuste. Slyšíš mě? Zkusíte se zanořit, jestli máte dostatek olova. To znamená, jenom jestli půjdeš pod vodu. Jestli máš dostatek. Vyzkoušej to. Pavle, teď si, jedem. Tady je to dobrý. Ukáž. Tohle ještě nemám natrénovaný. Už má Honza 2 ty bomby. Tak, pojďte sem. On tam asi bude díl. On tam bude potom ještě se mnou. Tak, pojď. Prosím tě, příště až bude skákat do té vody, neskákej tak, to není skok do vody, ale to je krok do té vody, jo? Tak, jedem. Tak, Jedem. Jedem.